Zdravím všechny cestolidi a dneska odpovídám na vaše komentáře. Když jsem četl komentáře pod posledním videem, kde jsem vlastně shrnoval to, kolik mě stála cesta kolem světa, napadlo mě, že by vlastně bylo fajn na některý z nich odpovědět veřejně. A rozhodl jsem se vlastně tímhle s tím začít takovýhle formát, kdy tady zkrátka jednou týdně, vychází to cca na úterý, budu chtít nahrát video, kde vlastně projedu nějaký zajímavý komentáře a budu se na ně snažit odpovědět. Jednou to bude delší, po druhý to bude kratší. Dneska jsem si tady vybral nějakých 5-6 komentářů, který podle mě stojí za zmínku a stojí za to to tady třeba trošku rozvinout. No a zároveň vy teďka budete moct vymýšlet všelijaký komentáře pod všechny možný videa a já se budu snažit na to aspoň jednou týdně odpovědět. Takže jdeme na to. Vítě Černý napsal: ahoj, mohl by si třeba rozjet sérii, kde by si jezdil po zajímavých místech v Česku, myslím, že by to mohlo být zajímavý. A co se týče mých videí z České republiky, tak to mám určitě v plánu. Video o tom, co mám v plánu, jsem říkal, že už tady můžete brzo očekávat, ale momentálně můžu nastínit to, že v létě bych chtěl být v Čechách, protože poslední 4 léta jsem v Čechách nebyl, já jsem nikdy neměl na žádném festivalu, nikdy jsem nejel tady v podstatě s kámošema na vodu, pořádný jako stanování někde s táborákem a kytarou jsem taky vlastně v podstatě nezažil, už teda hodně dlouho, to by bylo naposledy tak 13-14, když jsem to zažil, takže tohle mi chybí a zažít bych to určitě chtěl. To znamená, že jsem tak trochu vlastně nakous, na co se můžete tady těšit v létě. Udělám z toho, mám v plánu z toho udělat nějakou cestu kolem České republiky, takže můžete třeba psát různý tipy do komentářů, vlastně, co by za to stálo. Třeba můžeme vymyslet nějaký, já nevím, meetupy různě po České republice. Celkově se vlastně na tohle to fakt těším. Prochy napsal: v čem tvoříš weby? WordPress nebo jsi se naučil vyloženě JavaScript, PHP a tak dále? Tak co se týče mýho programování, tak víc než WordPress nezvládnu. Ale WordPress je super v tom, že se ho můžete docela jednoduše naučit. Ať už jdete na nějaký kurz, nebo budete koukat na YouTube na nějaký tutoriály, můžete si postupně vybudovat nějaký portfolium, nějaký známý a vlastně díky tomu můžete potom na cestách třeba fungovat o něco díl, protože počítač a internet dostanete všude. Čmelda napsal komentář: ako si našel kámošou po světě právě z Česka? A já jsem nad tím přemýšlel docela nedávno, že vlastně vždycky, když jsem někam přijel, tak jsem potkal Čechy. Jo, občas mě mrzí takový ty komentáře, že prostě jedete do světa, abyste se vyhnuli Čechům a tak dále, že nemáte rádi Čechy a tak. A já bych neházel všechny do jednoho pytle. A navíc to, že se člověk pohybuje v nějaký české komunitě, má jednu výhodu. Dodávám to takový ten pocit domova, protože občas zkrátka vám to bude chybět. Mě to vlastně provázelo nějaký první 4 měsíce cca, po nějakých těch 4-5 měsících to v podstatě zmizlo. Pak už jsem se tak nějak vůči tomu otupil, ale mít kolem sebe občas češtinu, podobný jako vlastně smysl pro humor a tak dále, může být docela fajn. No a abych odpověděl na tu otázku, jak jsem je našel, tak vlastně v podstatě náhodou. Třeba Janka, u kterého jsem bydlel v Číně, jsem potkal vlastně tak, že jsem lítal na pláži v Kambodži s dronem a přišel za mnou nějaký kluk, prostě začali jsme se bavit anglicky, jo, a tak asi po 2 hodinách on mi říká: hey man, and where are you from? A já říkám: Czech Republic. A on: no já taky, ty vole! Takže tohle to bylo fakt dobrý, jako takovýhle momenty zkrátka nevymyslíš. Co se týče třeba to, jak jsem se potkal s Michalem a s Julkou, tak to bylo skrz Instagram. Jo, to prostě přiznávám, že v tomhle to mi pomohl vlastně můj projekt Cestology, ale neznamená to, že to nejde. Například u Filipa, u kterého jsem byl na Sílance, tak s tím se známe už dlouho. Potom spoustu Čechů potkáte skrz nějaký svý kamarády právě v České republice. Jo, když jsem byl třeba na Sílance, ty první 2 týdny dole na jihu, tak jsem byl u Báry a vlastně s Bárou jsem se v podstatě propojil tak, že mi napsal kamarád: čau, ale koukám, seš na Sílance, já tam mám kamarádku, tak vás propojím, můžete něco vymyslet. Takže ta příležitost díky těm sociálním sítím dneska je veliká a nemusíte dělat vyloženě nějaký blog nebo vlog a tak. V podstatě, kdybych měl říct, kdy jsem využil, nebo kdy mi napomohlo to, že jsem vlastně dělal Cestology, nebo že dělám Cestology, tak
To bylo v momentě teda, kdy jsme se potkali s Julkou a s Michalem, kdy mě Julka napsala vlastně skrz Instagram, že kouká, že jedu na Bali a že kdybych chtěl, tak se můžeme potkat, můžu u nich chvilku být a tak. Takže jo, v tomhle případě mi Cestology pomohlo, ale jinak nepotřebujete mít nějaký dosahy na sociálních sítích, stačí prostě občas sharenout to, že někde jste a už jako nevíš, prostě jo, nevíte v podstatě, koho máte v přátelích, kdo vás s někým může seznámit, propojit a tak. A potom máte třeba skupiny na Facebooku, například skupina Cestolidi, která se nám v průběhu posledních pár měsíců dost rozrostla, kdybyste chtěli, tak na Facebooku najdete Cestolidi skupinu, přijdete se tam a to je taky v podstatě takový dobrý nástroj, jak potkat nějaký český přátelé v zahraničí. A tím se dostávám k tomu, co píše Petr. Dobře využitý čas. Palec nahoru. Ale vychází mi z toho, že při cestě kolem světa je třeba točit videa a být známější, aby si pak lépe získával kontakty. Jak jsem říkal, není to tak. Skupiny na Facebooku fungují skvěle, takže Cestolidi, šup tam všichni. Potom, jak jsem říkal, přátelé vašich přátel. Nikdy nevíte, koho potkáte. Potom můžete jít na party, tam taky potkáte spoustu Čechů a tak dále a tak dále. Takže těch příležitostí, jak potkat ty lidi v zahraničí, je opravdu úplný nespočet. Spelírská píše, jak si sehnal víza na ten Zéland? Vypadá to, že se to zařizoval hodně narychlo. Myslela jsem, že tam pouštějí jen na to working holiday. Nepouštějí tam jenom na working holiday, já jsem tam přijel na turistický víza. Jestli si pamatujete, mluvil jsem o SSE vízách, který získáte právě jedině díky tomu, že tam přijedete jako turista a pak se rozmyslíte, že byste tam něco chtěli dělat. Ty víza, ten turistický vstup vyřídíte rovnou na letišti. Stačí tam přiletět a dostanete razítko. Když budete mít takovýto štěstí, respektive neštěstí, tak si vás vytáhnou, zeptají se vás, co tam chcete dělat, jestli máte nějaký peníze na to, abyste tam nějakou dobu vydrželi a tak dál. Zkrátka jim řeknete, že jo, a jste tam. No a pak je tady jako i další dotaz, který píše Dan. Nejde o ty peníze, že tě někdo pozval k sobě přespat, ale o tu cestu, čas, přátelství, příběhy, jo, a tady se dostáváme k jádru věci. Jenom škoda, že většina těch pobytů je pro studenty a když ne, tak jedině pro lidi, kteří pracují přes počítač. Hlavou asi, nebo mezi lidmi. Ale upřímně pochybuju, že najdeš nějakou výrobnu něčeho, kde budeš chodit si vydělat a mít svůj flexibilní čas. Pokud nejsi takový obor, nemáš fakt znalosti speciálního oboru, upřímně nemožné si jako dělník takto žít. Z tohohle z toho bych vytáhl jednu věc. Rozhodně takhle. Určitě pro člověka, kdo je nějaký student nebo je mladší, tak jsou takovýhle jako dobrodružství nebo takovýhle plány snazší. Protože nemáte závazky, to je jasný. Nemáte doma rodinu, nemáte hypotéku, nemáte, já nevím, zvířata, nějakou stálou práci třeba, kde máte opravdu rozjetou kariéru, tohle se opouští daleko hůř. Neříkám, že to v tu dobu nejde, já budu vždycky říkat, že to jde, když se prostě chce, ale je to samozřejmě těžší. To znamená, že v určitém věku je to cestování zkrátka v těchto ohledech snazší. To přiznávám, ale nesouhlasím s tím, že je to jenom pro lidi, kteří pracují přes počítač. Právě to, že někam přijedete, můžete být úplně z jakýhokoliv oboru. Právě to, že někam přijedete a řeknete, hele, můžu vám tady pomáhat v tomhle tom, já nevím, rezortu, nebo tady v té hospodě, v restauraci, můžete jít na stavbu, těch jako možností, jak si někde vydělat, je strašná spousta. Prosím. Dobrý den. Hovořím, prosím, s panem Krištofem Paletou. Jo. Pane Paleta, máte čas krátký monitorovaný hovor? Z čeho se bude jednat? Jedná se o aktuální informace. Ne, nemám. Díky. Naschledanou. Já vám přeju hezký den, naslyšenou. Ty vole, tyhle ty jako průzkumy to vždycky... Tak, kde jsem to skončil? Jo, to, že vlastně najdete práci opravdu ve všech směrech. Můžete jít na stavbu, můžete prostě jít pracovat do restaurace, jo, těch věcí můžete dělat strašnou spoustu. Můžete využít workaway, jo, kde můžete v podstatě dobrovolničit, můžete učit angličtinu, těch, jako, není to jenom pro lidi, kteří jsou schopní pracovat online, jo. Naopak, je podle mě docela snazší získat tu práci právě v těch oborech nebo v těch jako oblastech, kde nejste
závislí na tom online světě, protože na to, aby člověk pracoval online odkudkoliv, už podle mě by měl mít nějaký zkušenosti, nějaký portfolio. Jo, a tím, že ta konkurence těch freelancerů a takhle je veliká, tak je to opravdu jako těžší podle mě urvat si ten kus koláče v tom online světě, než právě v tom offline světě. Takže tohle je můj názor na to. No a potom už pod tím posledním videem byly komenty, jenom co se týče letenek, pojištění a právě třeba sehnání si práce někde v zahraničí. Plus, jaký mám další plány. Tyhle si všechny 4 témata se tady objeví velmi brzy, takže určitě klikni na odběr, ať ti to neuteče. Budu rád, když nějaký moje video budeš třeba sdílet a pomůžeš mi tenhle ten projekt celý dostat dál. No a taky mi dejte vědět dolů do komentářů, co si myslíte o tomhle formátu videí. Nějak to nazvu, třeba reakce a komentáře. No a to je asi pro dnešek všechno. Vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří.